Takže přátelé, teďka se jdeme podívat do muzea na plachetnici Dar Pomorža. A myslím si, že to bude opravdu parádní. Tak jo, pojďte se mnou, jdeme na to. Ten stožár je vysoký tak 40 metrů. Tak jsem na to zvědavý. Tady je hlavní paluba neboli prostřední část lodi. Vidíme tady úvazy k těm stožárům. V tomhle lanový se vyznat, to musel být opravdu voříšek. No, tady bylo takový poměrně příjemný místo k žití. Když se podíváme, jak to je obrovský. Měřítko Pána tady máme. To bylo takový docela pěkný náměstí. Jdeme se podívat dovnitř. Podpalubí výstavka. A tady máme, jak tato loď plula kolem světa v roce 34 až 35. Něco málo ze života námořnictva. Jdeme dál. A w razie czego dowiedzcie, czy nie mają tych śrub stykowych na słupku, czy tam gdzieś. Není to jen čistě plachetnice, Aha, no. ale máme tady i lodní motor. A celou strojovnu. Agregáty pomocný po stranách a tohle je hlavní motor. Máme sklad proviantu. Plachty, lana, všechno další potřebné zařízení. Motor je klasický koncepce OHV, kdy ventily byly poháněny od klikové skříně přes dvihací tyče, tadyhle ramínko a teprve od něj byly poháněny ventily. Tady to vypadá opravdu luxusně. Jako na nějaké výletní lodi. Hlavní společenská místnost s jídelnou.
Máme tady piána, petrolejka, oficírská. A tady je taková kuchyňka s nádobím. Jdeme o místnost o patro výš. Tady to je luxusní. Na téhle lodičce bych se asi opravdu chtěl plavit. No może nawet nie tyle jedzeniem, co proces sprawienia zabiera sporo energii, dlatego człowiek po jedzeniu jest taki... Jak v nějakým báru. Kuchyňka. No tam siedział i cały czas tam, wiesz, coś A jdeme o patro výš. Jsme na palubě. A nahoru do toho koše bych nevlezl. Kapitánovo kormidlo. Tady byl zase kompas. Zajímalo by mě, jaký blázen tady potom lanový vylezl nejen do toho prvního koše, ale ještě tamhle do toho druhého, nedej bože, až úplně nahoru. To je šílený, to je tak 20 metrů, bez jištění. Sebevražda. Záchranný čluny. Zajímavostí, ale poměrně logickou je, že paluba je tady nejvejš a do boku se svažuje, tvoří to takhle oblouk, aby voda z té paluby stýkala a nedržela se na ní. Celá tahle nástavba sloužila k řízení lodi. Tady máme kapitánovu místnost, kde odpočíval, případně byl v pohotovosti. Tamhle je telefon, který mu zazvonil, když se něco dělo. Hned vzadu je kapitánský můstek. A vedle je radiostanice. Ještě se mrkneme k tomu kapitánskému můstku, do kterého není přístup, ale je to tady za sklem a je všechno vidět. Vidíme tady sonary, vidíme tady všechny přístroje, které jsou potřeba k navigaci lodi. A tady na té palubě máme kormidlo jak tady vepředu, tak máme kormidlo i tady v zadní části.
Uděláme si procházku po palubě a projdeme se od zadní části až dopředu k přídi. Záď a příď se říká. Tady máme kompas. Ze zádi jdeme přes hlavní palubu, která je široká jak takový malý náměstí. Dovedu si tady představit nějakou zábavu, juchání a jdeme až k přídi. Vidíme kotvu. Vidíme spodní část rumpálu, tam vepředu, ve tmě, nevím, jestli to je vidět. A jsme na přídi. Lanový kotevní rumpál. Tady se dalo dát z těch tyčí sochorů víc a námořníci by tím točili a spouštěli nebo vytahovali kotvu. Spíš jen vytahovali. Spouštěla se, že se pustila dolů a padala dolů. A tady máme příď. A tady se odehrávají ty romantiky jako v Titaniku. Jdeme co nejblíž. A podíváme se na celou loď. Šířka těch plachet je obrovská. Když se do toho opřel vítr, tak to muselo valit jak blázen. A tím naše prohlídka pomalu končí. Bylo to fantastický. A loučíme se s darem Pomorža. Ještě se rozhlédneme kolem dokola po přístavu. A tím končíme naši fantastickou plavbu. Takže přátelé, mějte se, užívejte a někdy se sem zajďte podívat, protože tohle je opravdová pecka. Ahoj! A než odsaď vyjdeme, tak se podíváme ještě na jednu zajímavost. Tohleto byla palubní kuchyň. Teď to je tady nějaká odpočívárna, zašívárna.